Paní Pekarová Adamová, prosím vás, přestaňte mě urážet a neříkejte prosím, to. prostřednictvím předsedající. Jo, prostřednictvím vaším. Neříkejte, že já jsem šel do politiky kvůli biznisu. Ne, já jsem mohl dělat toho oligarchu, který vás dneska řídí, když nemáte prachy a média, za kterými dolejzáte, tak si to vyprosím. Jo, vyprosím si to. Doneste mi jednoho úředníka, u kterého já jsem chtěl něco pro Agrofert. Neexistuje takový, neexistuje. A vy buďte rádi, že tady podnikám. A moje firma odvedla do veřejných rozpočtů 52 miliard. A moje nadace rozdala lidem 700 milionů. Vy tady děláte nějaké sbírky. Kolik jste dala ze svého platu? 300 000 na Ukrajinu. Kolik jste dala samoživitelkám? Nějaké přiblblé pero jste prodávala. Takže bych si to vyprosil, aby vy jste mě tady urážela. Vy se mnou nemůžete soutěžit. A ten chudák Kalda, kterému jste ukradla to TOP 09, jste mu ukradla tu stranu, říká jenom, že jste nenávistná, zlá a hloupá. A to je všechno. Já kdybych měl reagovat na všechny ty vaše sprosťárny a útoky, tak si přečtěte tu diplomovou práci, kterou udělala jedna paní. Vy tady vykládáte něco, já bych si musel najmout armádu 200 advokátů a stále vás žalovat za ty sprosťárny, za to, že jste stála před Dezou a lhala o Bečvě, za to, že jste říkala, že patřím do vězení před volbami. Takže vy radši mlčte. Ta vaše nová totalita nedělá nic jiného, než tu firmu kontroluje. A samozřejmě stíhá Babiše na objednávku, protože jste na mě nic neměli, ani nic nemáte. Já to dělám nezištně, od začátku a odvedl jsem samoživitelkám 40 milionů. Vy jste z vaše 300 000 platu a dalších příjmů nedala ani korunu. Stále žvaníte o Ukrajině, proč tady dražíte to pero? Pane předsedo, tak dejte 200 000 vašeho platu abyste používal přiměřené výrazy. Na ty všechny projekty, jo, takže by bylo dobré, kdybyste mě přestala napadat laskavě a o zdravotnictví nevíte vůbec nic.